Místo sešitu a pera, sklenice a shaker. Místo katedry, bar. Studium na gastronomickém učilišti v Malešicích by z tohoto úhlu pohledu mohl leckdo závidět. Kuchaře a číšníky v této škole učí už 135 let. Přímo totiž navazuje na první školu tohoto druhu u nás. První výčepnická škola zahájila činnost ve školním roce 1886-87 a sídlila v tomto domě ve Vladislavově ulici. O její vznik se zasloužil restauratér Václav Pecolt. On vedl několik restaurací, ať už ve Stromovce, ať už na Malostranském náměstí nebo v Celetné ulici. Navíc on měl široký záběr, spravoval majetek Národního divadla třeba, takže a byl v mnoha těch spolcích. On tehdy jel do Vídně na takový sjezd hostinských a tam hodně tlačil, aby právě založili tu novou školu. Ještě v polovině 19. století si totiž hospodu mohl založit kdokoliv, ať už to uměl nebo ne. A podle toho to i vypadalo. Hostinským, kteří skutečně se tomu věnovali celý život třeba, tak těm se to pochopitelně úplně nelíbilo, protože to na ně neházelo dobré světlo. V prvním ročníku nové školy studovalo 65 číšníků a 9 kuchařů. V českém oddělení bylo 50 žáků a zajímavé je tady, že je napsáno, že teda zbylo na konci roku 36, takže už i tehdy vlastně byli žáci, kteří nedokončili to studium. A v německém oddělení bylo 24 žáků a na konci roku zbylo 22. Ředitelem byl pan Karel Bulíř a měla pouze dva vyučující, dva profesory a pár žáků. Ale zimně to fungovalo velmi dobře, protože ta škola se strašně rychle rozjela. Vlastně už 2 roky po provozu už dostala nástavbu, která byla na Václavském náměstí. Během pár let už měla škola stovky studentů, několikrát se stěhovala i měnila název a nakonec cesta vedla do Malešic. Dnes se tu učí na 600 kuchařů, číšníků a cukrářů. Rozpálíme pánve, indukce na 5. A tak to vypadá hodina teorie ve 2. ročníku. Téma dne, stejky. Ten krk tam necháme 8 vteřin z jedné strany, 8 z druhé a necháme odpočinout. Ano? Za 135 let se výuka hodně změnila. Ředitelka Kateřina Mrvová sama školu studovala. Já jsem do téhle školy přišla v roce 1986 jako žákyni prvního ročníku. Tak už je to teda pěkných pár let. A učila jsem se tedy za doby socialismu a samozřejmě v té době se nekonaly žádné odborné akce, žádné stáže, žádné výjezdy, žádné minimum exkurzí a bylo to tedy velmi striktně dané, všechny ty osnovy a tak. V dřívějších dobách se kladl velký důraz na zpracování všech surovin. Ty kuchaři museli zpracovat opravdu všechno, kosti, hlavy. To už dneska tedy v té míře neděláme. Opatrně, řídně se. No, takhle. Dnes se snaží podpořit i kreativitu, aby studenti dokázali jídlo vyladit. Vůbec se jim věnujeme po všech stránkách. Celiství jako rozvoj osobnosti od kulturního minima. Investujeme do toho, aby tady prostě měli nejmodernější techniku, jsme připojení na internet a to ve všech třídách. Že se zdejším studentům daří v českém i mezinárodním měřítku, ukazuje tato vitrína. Občas se tedy vyskytne žák, který, jak se říká, překoná svého učitele a už ve 2., 3. ročníku ti žáci jsou schopni odvádět plnohodnotnou práci špičkového kuchaře. Učebně o patro výš se říká stolní čárna. Tady se totiž léta vyučovalo takzvané stolničení, tedy práce číšníka u stolu hosta. Dnes místnosti dominuje z brusu nový bar. Žákům na této hodině muselo být přes 18. Barmanský kurz bez alkoholu by totiž nebyl kompletní. Během toho týdne těch 40 vyučovacích hodin si každý student namíchá tak 10 až 12 drinků podle toho, jak je pilný. Ale ta koncepce je připravena tak, že on podle receptáře dokáže namíchat jakýkoliv drink. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si pro vás připravil náš koktejlový lístek. Děkuji. Žáci by měli umět hezky komunikovat právě a tomu hostovi doporučit a spárovat to s tím pitím. Mohu se zeptat, kdybych chtěla nějaký sladší jako alkoholický nápoj, který byste mi doporučil? Tak já bych vám určitě doporučil klasický Sex on the Beach. Tím se nikdy nic neskazí.
A to zní dobře, to bych si dala. A co na školu říkají budoucí číšníci a kuchaři? Mám ráda komunikaci s lidma. Ráda hovořím a myslím si, že mi to přinese spoustu jako zkušeností do budoucího života, nejenom z oboru, ale celkově s prací s lidma. Mě vždycky lákalo více pracovat rukama než hlavou. Já určitě chci zůstat v gastronomii, v oboru, protože mě to strašně baví, jako všechny ty aspekty. Já bych si chtěl otevřít nějakou restauraci pak po škole. Příjemné už dítě. Děkuji vám. Magda Šulcová, Česká televize.